de sol. É, ó, tem moto aqui lá pra você. Longe que tem. A, to je, da, to je narodna nošnja. Da, narodna, narodna nošnja. Lepa, hvala. Izvolite, poslušajte se i. Da. Evo, ovo su moji saradnici, njena ekscelencija, Ivana, psiholog, Jovana, Edardo, A pri 3 nedelje sam bila na probijanju tunela Bancarevo kod Niša. Takže vím, že se tady staví dálnice a pro mě bylo naprosto fascinující vidět, že ta stávající silnice je vlastně hlavní spojnice Evropy s...